Ta metoda badatelsky orientovaného vyučování má své kroky, kdy ty děti na začátku motivujeme, ať už nějakým pokusem nebo rozporuplným tématem, na základě kterého si děti kladou otázky. Z těch otázek se vybere výzkumná otázka, která je otázkou hlavní, která se pak dále zkoumá. Na otázku se vytvoří hypotéza, domněnka. My děti záměrně nezvykáme hned na slovo hypotéza, protože pro ně je to těžký pojem. Takže říkáme domněnka, která vlastně vysvětluje jejich slovy odpověď na tu výzkumnou otázku. Pak se plánuje pokus, na základě kterého tu domněnku ověří, udělá se pokus experiment, závěr toho pokusu experimentu a vrací se k domněnce. Velice důležité, a to se ve školách často nedělá, je potom vztažení k praktickému, k běžnému životu, dávání do souvislostí a následná prezentační činnost, která musí být neoddělitelná právě od té hodiny.